Tak se jsme ti na staré kolo na spodní cen. Tak, přesně tak. Těším se na túru, na vás, na jedlo, na slunko, na aureru a na cestu naspět. Já se těším na děti. Na to díky, táto. Kam jsme to zase dostali? Běž. Není to moc horký? Tohle byl fakt blbý nápad, vole. To je bolest, ty kokos. Au. Názor. Tam spát nebudeme, budeme spát tady. Ano. Protože jsme slečinky a taky brzy přišli pozdě. Přesně to jsem se chtěl. Jsem unavený strašně. Nespal jsem vůbec na letisku skoro níž tady. Ale kolik, nebejí toho brodění, to bych řekl tak jako 7 z 10. No. A to brodění bylo fajn, aspoň jsme zjistili hned na začátku, o čem to je a nic nás už neprekvapí. Akurát zajtra králom toto preplávat 20 km bude náročné. Ale musíš jako udržet ten bagel suché, jako to plavání. Marcelo, jsi na radě. Čo? Jsi na radě. Čo, mám něco povedať? Pocity, jako z prvého dne. Ja, pocity sú, som unavený, ale máme prvých 24 km za sebou a je to pozitívne, že sme došli. Bohužiaľ chata je plná, budem musieť stanovať, ale nevadí. Cítím sa dobre, som rád, že sme došli prvý deň. OK. Ani příprava. Pěkně adventurka, čajíček. Mokré boty. Dobrý. Venku prší a Babiček si dává svačinku, prosím vás. Heď. Dobro chuť. Málo,
Pozrite sa na mapu, kde Sisimiut a tam sme. Nie sme, tam sme chceli byť. Tak ešte sme ani tam nie dokonca, ešte sme väčšej v prdeli. Dokonca sme sprostí, miesto Madeiry sme sa vybrali do Grónska, ty vole. Lebo Andrej chcel ísť aj Norby. Na budúce za kýmto. A to mrdáme, a to nebude ďalej. Mrdáme sa tu v bahne, v blate, vo vode. Všetko ma bolí. Som hladný, som smedný, ty to máš seru. Pred chvíľou hovoril úplne opak. Dneska vôbec. Pred chvíľou hovoril, že to už je všetko jedno. No. A proč? Na budúce má Madeira, kurva. Ja to prcám. Ukáž, jak sa tam houpeš. Ja sa to celý voní. Maďaři říkají bazmek, že? To je vidět? To je vidět? Mi teče tady dole, stále to kurva voda ze zubu, he? Konečně jsme našli most. Paka. Je tu někdo? Co? Anybody home? Dělej, točím video. Pistolníku. Jsi šťastný? Ani ne, nic se neulobil. Tak jdeme. Co s tím jdeš dělat teďka? Jdu jí napsat právě. Ok. Protože napíšeme rovnou tady P RU SKO. Jsme spali tady, protože tamhle ta parádní chajda. To je fakt jako parádní. Byla bohužel zabraná. Ale nevadí, aspoň jsme měli dobrý vík. A tím bych myslím tamhle to, protože tam krásně zapadlo sluníčko, hvězdičky všude. Perfektní. A zároveň, kdy tu chajdu a nad ní polární dál. Teď je moment říct něco chytrýho. Buzny.
jedno. Jak teraz nepremoknu, tak už nikdy. Peťo, nech si poradit, tady. Já to budu mít mokrý. Nebudeš. Budu. Možná jo. Takže v Grónsku je zima, že Peťo? Miluju bažiny. Peťo to zdal. Sice vypadá, že venku je hezky, ale voda má tak, kolik, Peťo? 27, 28, no. Tamhle je chajda. Kluci v tom skoro jsou. Jenom kousíček. Ale trvalo to, než jsme čekali. Slunko svítí. Dneska bude. Čau. Bacha na sieťku. Vyťahne, nie. Počkaj, ja to budujem. Uvolníme? No. Nie. Hej, dobre. Tak. Ej, rup! Tak co myslíš, už je to 20 vteřin? 6, 7, 8, 9, minuta. Tyka masa. Tyka masala, hoši. A mě sadlo na žaludok. Nazdár! Bez klasiků! Yes! Momentálně vidíte největší zázrak, který jsme tady tím jako viděli. Cesta je rovná. A můžu pozadu, protože se nestane, protože vím, že ta cesta je v pohodě. You made it. Zase přeskakujeme. Počuli jsme chatu. Všichni normálně lidi tam budou spát. Ale my ne. My vyrážíme k tý druhý. To co by normálně vyšli. Den? My půjdem pár hodin. A už je tu zase. Dobře, že ten je krásný. Thank you.
se nedivím. To už tam budem? Fajn. Ahoj. Přesně tamhle spíme. Jo. Čipsy. Pivo. A docela dobrý výhled.